Tak grill máme rozpálený, tím se nám samozřejmě vysušil rošt, tak ho musíme teď pěkně ošetřit tukem. Já mám tuk smíchaný s vodou ve spreji, ale samozřejmě špek je taky v pohodě. Platí to samozřejmě pro všechny typy grillů. A jak probíhá čištění grillu? Necháte grill puštěný naplno, zavřete a necháte ho pořádně rozpálit. A teď pokračujeme v čištění. Mezitím se nám krásně veškerý tuk nebo zbytky úplně vypekly a velmi jednoduše a rychle vyčistíte rošt. Čištění je otázka 10 vteřin. Vždy za tepla.